Takže dámy a pánové, tohle je Honza. Určitě. A s Honzou teď jdeme na tenhle spontánní výlet. Hned první auto jsme stopli. Jupi. A dojeli jsme do Břeclavy a pokračujeme dál, takže držte palce, budu to všechno dokumentovat. Řekla Halíbeli a byla to pohoda a třeba se to povede. Jsme ve Vídni. A třeba se to povede, no. Třeba nás někdo vezme. Uvidíme. Určitě nás někdo vezme. Snídaní je asi 7:30 ráno, nacházíme se v Gras. Jo, a ještě jsem chtěla říct, že jsme dneska spali pod čirákem a bylo to moc, moc fajn. Tak, abyste si nemysleli, cestování nebo stopování obecně je někdy taky pěkná fuška. A ne vždycky prostě se stane, že vám stopne hned první auto nebo zastaví. Takže momentálně už tady čekáme docela dlouho, už je to fakt unavný, ale nestrácíme naději, takže to vyjde. Tak dámy a pánové, čekali jsme 3 hodiny. A tohle je náš zachránce. Tak nám se tady připravuje jazzva. Je líbo kávičku. Young, beautiful and crazy people from Czech Republic and just crazy from Croatia. Romantiku. Co to bude, šéf kuchaři? Budou to výborné těstoviny se al dente? Al dente, jo. 4 druhy sýru. A otázku, kde jsou druzy z Ender udělali chybu? This is our new friend. Say hello. Hello. And another new hello. Friend. Jmenuji se Arthur. Jmenuji se Valentino. Hello, how do you say hello? Ahoj. Ahoj, jmenuji se Arthur. Šukat.